bratře dali studovat. Hongkong vystudoval církevní školu na Vyšehradě, ale církevní služba ve městě se mu nelíbila. Poté jí sníval o tom, že bude žít někde v ústraní a že se bude řídit pouze božími zákony. A tak se jednoho dne vydal směrem k rodné Kotouni. Putoval hlubokým lesem kolem Sázavy, až jednoho dne vylezl ke starým a rozeklaným skalám. Unaven ulehl do mechu. Ležel pokojně a netušil, že se ocitl v rejdišti čerpů. Bla, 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 co to prohráváš, lidský červe? Zmys ocit, nebo tě rozneseme na kopite. Hum, ale jste mě polekali. To je mi pěkný pořádek rušit unaveného poustevníka. Ty se nás nebojíš, jak je to možný, pozemský červe? Před takovým, jako jste vy, mám pro strachu dělá. Takhle před týdnem si postrašil jednoho lovce a on se ze strachy zešílel. A domovlina zase chtěl našeho potoka postavit další mlýn. Vyděsili jsme ho tak, že do roka zapálil i ten svůj. Strašíte mě zbytečně, vždyť já také umím to vaše blabla. No vidíte, a také se mě nebojíte. Co jsi za slovětka? Jsi vůbec člověk? Nechte už toho strašení, připomínáte mi malé děti. Bla, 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 my jak neumíme mluvit a ty nám nebudeš říkat, mám, jak máme mluvit. Rozsekám tě na kousky a hodím tě do řeky ryba. Schodím tě ze skály a zase po tě kamení. Hum, mám jste mě... No. Ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého, nepřibližujte se ke mně. Tak vidíte, kam vysáváme vaše moc. Nespravedlivost lidé se krácí. A proto se tady osadím, protože budu do mnohé kroky až sám. Jak Hongkong řekl, tak učinil. Postavil si v oněch místech malý domek sroubení skla. Pořád se mu šlo od ruky, vyrostl totiž na vesnici. Vykácel les a na jeho místě zase oblí, aby měl chléb. Čerti vyváděli, jak uměli, aby Prokop a Drůčili k odchodu, ale Prokop se jich nezalekl. Byl pevný jako ta skála, která se mu týčila nad chaloupkou. Tak už teď zase. Poustevníku, tohle naše skála. S námi tu žít nemůžeš. Dochodníme se. Najednou si chcete dohodnout. Vždyť jste pořád strašili a vyhrožovali, k čemu ta změna. Co z toho máš? Každý den pracuješ do umoru. Vykácel s nám kus lesa, tedy jak můžeme jít v klidu. Hlavně, že je mě necháte v klidu. Ani chleba nemáš. Co kdybychom ti přinesli chudnou krkovičku nebo husičku i pečenou do Zlatova? Tatínku na pečené plameni. Děkuji pěkně. Mně je vůdka postačí. Jsou totiž z úrody vody. A voda ze studánky je také požehnaná. Nic mi to neskází. Jen ten boží chlebíček mi to chybí. Proto jsem vykácel vás. Jestli to tak sám, nechtěl bys mít nějakou společnost, můžu ti opatřit. To vám straší hlavě, protože jsem přece odešel od lidí, abych byl sám. Přinesl by jsem ti dívenku hezkou jako obrázek. Zaspívala by ti blabla, uklidila a milá bych tobě byla. I vy pekelnice, Bůh to všechno slyší, takové mrzké nabídky. Já, který jsem vysvědčen, a ty se mám poslouchat takové nehoráznosti. Pozor archanděla Gabriela s plameným mečem. Baba byla zadržet si od muže, hned nemusí být tak zle. Jsi přece jenom člověk, pokusili jsme se ti zlepšit živobytí, když jsme teď sousedé. Ano, chtivost, nestřednost a svádivý jízík, to jsou vaše ubohé zbraně. Na mé straně však dobrou víra a láska k Bohu a také požehnaná práce. Boží pomocí vás vyženu. Jsme u této skaly už 2000 let, přece bys nám neposudká za tak dobré bydlo. Nebuď krutý, kam bychom se podeli? Takhle je přece místa dost. Na peklu je do času dost, my ti můžeme být k pomoci, kdybys chtěl. Dobrá tedy, práce vám třeba jako soli. Zvrátil mi pole a pak se uvidí. My jsme mysleli třeba chodit pro vodu nebo něco lehkého, blabla. Už jsem řekl, oba vás občanů do půlu a nemyslíte si, že vás někam poléhalo. A opravdu, na zítří zasvítání se oba čerty dostavili. Prokop vstal v dobré náladě a nasedl čerty v mouty a kyselé do práce. Po chvíli se čerty začaly stykat, ale Prokop na pomoce běž. Tak čerty pracovali, až když stoupala pána. Když se Prokop na večer propouštěl, viděl, že jsou na pejsku.
chlapem. Klášter dostal název Sázavský. Není snad třeba říkat, že se čertí v místě, kde se klášter už nikdy neobjevil.